Pokud právě renovujete nebo stavíte, tak by vás mohlo zajímat, že existují nové trendy v designových úpravách povrchů. A ty nám představí pan inženýr Martin Polák. Dobrý den, Martine. Dobrý den, přeji. Jaké novinky nám tedy dneska ukážete? Budeme dnes mluvit o pohledových betonových stěrkách, které jsou vlastně designovou náhradou klasického betonu, který znáte z těch těžkých monolitických nosných konstrukcí. A ta pohledová stěrka betonová se čím dál tím častěji prosazuje právě do interiérů a do té moderní, kubistické, funkcionalistické architektury. Velmi často jsou používány na, řekl bych, reprezentativní prostory, protože v kombinaci s těmi klasickými teplými materiály, jako je dřevo, je to velmi trendy a velmi působivé. Tady je asi důležité, na jaké povrchy se dá stěrka použít, že? Nejsme limitovaní žádnými povrchy, lze aplikovat tuto stěrku v podstatě na jakýkoliv podklad, ať už je to dřevo, sádro, karton, cihla nebo staré obklady, staré dlažby. Lze použít dokonce na nábytek, dá se použít na kuchyňské linky, na samou tu pracovní desku, ale i dřezy. Dá se použít na dveře, dá se použít v podstatě v celém širokém oblasti použití. No jo, Martine, ale co s barvou? Protože beton jako takový, teda nic moc nevím, jestli bych ho chtěla mít v půlce svého interiéru. Ano, jsme zvyklí na to, že beton je šedý, nudný materiál, jak jsme žili v betonových sídlištích, ale dnes lze tyto stěrky v podstatě natónovat do jakékoliv barvy, třeba podle takovéhoto vzorníku, když si vyberete odstín, který budete chtít, tak taková barva je možná zrealizovat. Jaká je údržba stěrky? Je náročná? V podstatě se udržuje velmi běžnými čistícími prostředky, tak jako dlažba, tak jako lino. Záleží na tom, kde je použitá, protože samotná ta stěrka podle způsobu použití se buď lakuje nebo impregnuje tak, aby byla odolná, aby byla i mechanicky odolná proti namáhání. A jakou má životnost? Ty realizace jsou posledních 20 let a v podstatě to stárnutí nebo ta nutnost opravy je pouze morální. To znamená, když se vám přestane líbit žlutá barva, chcete ji změnit na červenou, tak musíte udělat nějakou úpravu. Můžete stěrku cenově přirovnat k nějaké jiné povrchové úpravě? Přestože ty stěrky vypadají velmi exkluzivně, tak se nejedná o žádnou nedostupnou záležitost. Můžeme mluvit, že se pohybují v úrovni nebo v cenových úrovních obkladů a dlažeb, čili je to srovnatelné s obklady s dlažbou. Samozřejmě záleží na tom konkrétním způsobu použití. Jeden příklad, který jsem si nechal realizovat, byla zítka, kde srovnání s klasickou monolitickou konstrukcí řešení vyzděná zeď s touto povrchovou úpravou přišla zhruba na polovinu. A mě by ještě zajímalo využití stěrky v jiném prostoru, takže se společně půjdeme podívat do koupelny. Tak tady vidíte použití v koupelně. Je to klasické použití v mokrém prostoru, v vodou namáhaném prostoru, kde se ty výhody ukazují velmi markantně, protože ty povrchy nemají žádné spáry, jsou jednolité, jsou samozřejmě v této variantě v polymerovém provedení, to znamená, jsou vodou odolné. Co nerovnost toho podkladu, protože právě u obkladu se dost často setkáváme s problémem, že musíme ty jednotlivé kachlíky různě zarovnávat. Jakým způsobem to vyřešíme, když máme tuhle stěrku? Ano, tak to je velká výhoda, protože nejsme limitováni žádným tvarem, je to stěrka, to znamená, tu stěrku můžeme aplikovat na jakýkoliv tvar, pokud samozřejmě ten zpracovatel je dostatečně zručný a šikovný. Proto je asi lepší se obrátit na vyškolené firmy, certifikované firmy, které dokážou posoudit i ten způsob volby těch jednotlivých stupňů té struktury, toho systému, tak, aby fungoval jako celek. Na první pohled ta stěrka vypadá, že má velice výraznou strukturu a že je až flekatá. Je to správně? Určitě je to originál. Každé provedení je svým způsobem jedinečné a záleží na lomu světla, na úhlu nasvícení, na denní, noční době. Pokaždé ten povrch má trošku jiný pohled, jiný design a to je právě na tomto originální, řekněme jedinečné. Samozřejmě je to moderní prvek, je to pro lidi, kteří se chtějí něčím odlišovat. Martine, já vám děkuji za vhled do interiérových trendů. Mějte se krásně, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Pokud právě teď hledáte originální řešení vašeho interiéru, tak věřím, že právě beton se svou vlastní tváří bude to pravé pro vás.